Ahoj děti, stranu čtyři nadepsanou A4 zakončíme pátým cvičením. Tak než se mě to objeví, tak vy už budete mi dávno zadání přečtené, že ano? Mhm. Tak jste tady přečetli, doplň příklady můžeš použít do počítadlo. Takže když máme používat do budeme dopočítávat. A tady je 11 a kolik chybí do 14. Tak pojďme si to na tom dopočítadle ukázat. 11 a kolik chybí do 14. Tak jak si to můžeme ukázat? 11, to složím z desítky a jedničky. A kolik chybí, tak to je mezera a do 14. To máme tady jasně. Vidíme, že to jsou tři. No a já bych to ale také chtěl dokázat vypočítat. Takže k tomu použiji ten trik s dominovou kartou, kdy to takhle otočím, ke kterému číslu přidám 11, abych dostal. 14, protože tady vím, že si můžu, no já si to můžu takhle dovolit i tady, pomoci příkladem 14 minus 11. A to je příklad, který teda je hodně těžký. Takže já jenom tu mezeru z té pravé strany přesunu na levou stranu toho příkladu. Takže to udělám takhle. No a podívejte se, ta trojka se mně sem vejde taky. Takže 14 minus 11 rovná se 3. 11 a kolik chybí do 14? 3. Takže tohle zaznamenám do příkladu. Tak a tady 3. Výborně. Zkusíme ještě jeden příklad. 12 a kolik chybí do 16? Na dopočítadle velice jednoduché, ale můžeme si pomoci tím příkladem na odčítání 16 minus 12. Jo? To už je hodně náročný. Kolik to je? 4. Tak fajn, takže to máme. Tady ty příklady, které jsou v prvním a druhém sloupci, ale pozor, tady máme malinko jiný typ, ke kterému číslu přidám 18, abych dostal 20. Takže ještě se vrátím na dopočítadlo, tohle dáme pryč. A máme tady, ke kterému číslu přidám 18, abych dostal 20. Tak tady si můžu pomoci odčítáním 20. Mínus 18 rovná se, ale to je teda těžký příklad, takže abych si to mohl znázornit, tak se mě bude hodit spíš tahle obrácená verze 18 a kolik chybí do 20, no a to už vypadá daleko lépe, že jo, to už si dovedete představit, 18 a kolik chybí do 20, to je velice jednoduché, tady vidím, že 2, takže 20 minus 18 rovná se 2. Tak, 2 plus 18 rovná se 20. Napíšeme sem a já už vás moc nebudu zdržovat, protože si přerušíte video a ten zbytek doděláte sami. Tak, prosím. Výborně, a jdeme kontrolovat. 15 a kolik chybí do 20? 20 minus 15 rovná se. 5. 13 a kolik chybí do 15? 15 minus 13 rovná se. 2. Druhý sloupeček. 16 a kolik chybí do 16, tak to je jasné. To jste mě už řekli napřed. 17 a kolik chybí do 19? 2. 13 a kolik chybí do, do 17? 4. 14. A kolik chybí do 18? 4. Tak, a teďka. Ke kterému číslu přidám 13, abych dostal 18? 18 bez 13, že jo? 5. Tak, ke kterému číslu přidám 16, abych měl 16? No tak to je jasný. K nule. Ke kterému číslu přidám 11, abych dostal výsledek 13? 13 bez 11. 2, tak a tady už říkejte jenom výsledky, slyším 10. Slyším 15, slyším. 17 a tady, ještě, 13. Mhm. Tak, řešení. Výborně. Tak jestli jste si pomáhali dopočítadlem, vůbec nevadí, protože tyhle příklady byly hodně náročné.